zóna, tady letovická savice má. To je vlitý, ten se mi líbí. Šance Evo 9, další vůz, trošku víc upravený, další vůz té třídy R4. Myslím, že budoucí mám se to zvítovaně a potom na té cílové rampě. Tam určitě Jarkosa vyjde. Thank you.
tady máme Mitsubishi. Mitsubishi Jarka Orsáka, Karla Vajíka, které je nakonec páté, jestli máme správné výsledky. Takže, Jarku, vlastně pánové prostě na vás žádný pohár nezbyly, tak bohužel. Evo 9 v té specifikaci R4. No a mluvili jsme o Romanu Odložilíkovi a teď už se nám se blíží, takže Roman Odložilík.